Díl první. Chlapec, který neměl nic. Narodil se na místě, kde se sny moc nenosí. Malý ostrov Madeira. Skromný dům. Rodina, která počítala každé euro. Jeho otec pracoval jako správce na fotbalovém hřišti. Ne hvězda, ne trenér. Jen muž, který uklízel po ostatních. Cristiano byl jiný už jako dítě. Nejmenší. Nejhubenější. Ale když prohrál, plakal. Ne proto, že by byl slabý, ale proto, že nenáviděl prohru. Ve škole se mu smáli. Říkali mu, že si o sobě moc myslí, že fotbal není pro kluka z Madeiry. Ve 12 letech odešel sám do Lisabonu. Bez rodiny, bez jistoty, jen s míčem a strachem, který ho každý večer svíral v krku.